Tak jednání byly velice intenzivní. Ministři mají strašnou chuť na větší peníze z rozpočtu. Já jsem začínal s paní Šlechtovou, která skutečně potřebuje nutně ještě v tomhle roce 2 miliardy korun na kofinancování evropských fondů. Jsou to vlastně peníze pro obce a kraje. Pan ministr zemědělství Jurečka taky potřebuje ještě z rozpočtu tohoto roku miliardu korun, vlastně, aby dokompletoval ty peníze, které dostal z Evropské unie. S panem Pelikánem jsme hlavně řešili v podstatě zaměstnance do vězenské služby. Potom potřebuje taky lidi na hlídání věznic, protože ten počet věznů vlastně stoupá. Plus potřebují lidi, kteří pracují z vězni, kteří opustili věznici, vykonali ten trest. Takže to je celkové částka 550 milionů. No, s panem Brabcem, tam jsme řešili sucho, tam ten požadavek asi 100 milionů. S panem ministrem Hermanem, myslím si, že je spokojený, že skutečně navyšujeme o 200 milionů platy. No, na příští rok je tam ještě rozdíl a budeme hledat peníze na vlastně investice do kulturních památek a obnovu památek, to znamená, že tam chybí asi 200 milionů a plus chceme najít na nějaké specifické investice do památek, co si pan ministr přeje, asi 350 milionů, plus ještě 54 milionů do objektů, které jsou vlastně na ministerstvu kultury. No. S paní Valachovou tam řešíme, že máme ještě stále deficit pro financování vysokých škol, tam chybí asi 700 milionů. Řešíme nadále investice do toho takzvaného paprsku na výstavbu nových škol kolem Prahy, kde vlastně doposud je tam 300 milionů, ještě by potřeba 300 milionů. No, potom ještě potřebuje navýšit peníze pro asistenty pedagogů, tam se bavíme o 420 milionů a ten sport je teda v částce 6 miliard, tak jak bylo avizováno. Takže to je tak asi stručně, co jsme dneska probírali.